çok bilebilir. Sanki bu tepsirse bu şey. Ostatne bývá vlastně znáte komenského dějiny. On byl už ve své době jeden z nejslavnějších lidí v Evropě. A když se dneska nejslavnější univerzita světa, nejlepší Harvardská univerzita založila v Americe, tak ho chtěli povolat jako rektora. On už byl starý pán, už teda to nechytil. Ale jaký měl věhrat, víte z toho, že z Ameriky ho chtěli povolat, aby založil Harvardskou univerzitu, dneska nejlepší univerzita světa. To byl Komenský. K narozeninám naše děti, mámy ho namalovali. Ježiši. Aha, jo, dobrý pohodl, jo. To je ještě větší pravda. Je fajko, ano, děkuji, správně, děkuji. Děkuji, jej. Děkuji. Tady už chci zapsat tím stole. To je ten odpočinek, který mám. To je úplně korektní ohrad. Vy jste nevšáli odpočinek a tady už chcím zapsat tím stole. To se mi někdy stává. Děkuji. Tak děkuji. Ještě to je tolik toho prohovady. Děkuji vám. Jenom o vaší informaci, pan kníže Schwarzenberg je nejenom úžasně velikým a známým politikem v České republice a také v Rakousku, ale také byl jednou spíš jako takovým dálkovým žákem škol Komenského. To je naprosto pravda, takže jak jsme ho zjistili, že to museli emigrovat. Bydl jsme teda u babičky po matčině straně, po Výsledku, ve Štroubrona, jezeru svatého Volkáka. Ale já i otec, co na tom trvali, že chci ještě dokončit jedinou českou školu, kam se mohli jít, protože Československo bylo zakázané, tam se nemohli. A jediná dosaditelná byla tady na Sebastian Pratsu česká škola, tak jsem tady ještě dokončil tehdejší měšťanku, to už dneska neexistuje, ale svou měšťanku jsem dokončil, ale jako externista, poněvadž, řekněme, Vídeň nebyla úplně nic nevysto, teda ještě byli Rusové tady, a jich tady policie nikdy zatýkala i mimo jejich sektor, tak jsme do roku, až do roku 53 zůstali tam ve Štroubru, až babička zemřela. Mezitím se situace ve Vídni uklidnila a pak jsme se přestěhovali ve Vídni a zbydleli tady třetí okrese, takové kasy. Ale to už je dávno tomu, to si už nemůžete představit. Ale pravda, že jsem chodil pro zkoušky, až jsem ukončil měšťan, to Sebastian Pratt. Byl jsem mizerný školák, abych pak. A ještě jedno pozradím. Jelikož chodíte taky do českého kostela, otec pana knížete chodil tradičně do českého kostela. A já jsem si taky chodil, když jsem mohl, opravdu řečil. Obzvlášť se nejradši ovšem kolem Vánoc, protože jedna z nejkrásnějších věcí, co pochází z Čech, jsou naše koledy. Žádný neanáhod nemá tolik krásných koled, jako my. Já vždycky, když si čtu, nebo slyším, tak slyším, jakou rozvaděna to Tvarska, Český, Poradský, Slezský, ty naše koledy, to je něco báječného. A dokonce, lidi by chtěli nikdy nevěci je milovat. To mám jednou budu vyprávět. Tak na to si žáci těší. Ještě máme krátký jeden kus. Sice to není koleda, ale stejně, myslím, stejně hezká. Smyšlovat. Thank you.
wirklich.